Nové město bylo podle vzoru nedalekého Kolína obehnáno hradbami s více než 30 baštami a vstup do něj umožňovaly 3 brány a 1 branka, takzvaná fortna, vedoucí k vodě. Nepřítel, který by se snažil hradby zdolat, musel nejprve překonat val na vrcholu opatřený souvislou řadou nahoře zahrocených kůlů. Pokud se přes val ve zdraví dostal, čekal na něj hluboký příkop, někde s vodou, někde suchý. Poté musel vyběhnout strmý svah, na jehož vrcholu čekala první obranná zeď, zvaná Parkánová. Ta měla jednak zajistit patu hradby proti podkopání a spolu s hlavní hradbou poskytovala obráncům možnost vytvořit 2 palebné linie nad sebou. Ulička mezi oběma kamennými zdmi, které se říkalo Parkán, umožňovala obráncům rychlý a bezpečný přesun na místa nepřítelem nejvíce ohrožená. Nad Parkánem se tyčila vlastní 10 až 15 metrů vysoká a až 2,5 metru silná městská hradba. Bašty vetknuté do linie opevnění umožňovaly obráncům střelbu do boků, tedy souběžně s rovnými úseky hradební zdi. Střelci tak mohli jednoduše ostřelovat dobyvatele, kteří pojali úmysl stéci hradby pomocí žebříků.